CryoGrip Pro. BQ. Pěkný vyřezaný. Pěkná podložka. Moc hezký. Takže čau všichni, Sinister sám. A v dnešním videu si představíme tadyhle tu novou BQ Gracier podložku. Je to vlastně CryoGrip Pro podložka, takže žádný další zbytečný keci, dáme mini intro a jdem na to. A ještě předtím, než se pojáme na podložku, tak jsem vás chtěl navíc na můj druhý kanál, který jsem už spustil. A zatím je tam video o PS5, jak přidat SSDčko, ale budu přidávat další videa. Takže můj druhý kanál máte v popisu videa, takže kdo bude chtít, může dát like na video, může dát odběr na druhý kanál, hrozně mi to pomůže, vás to nic nestojí, jenom jeden klik a my jdeme na reklamní vsuvku. Tuhle podložku a samozřejmě i tu druhou podložku, kterou budu pak recenzovat dál, tu tmavší, obě jsou od BQ, můžete koupit u Radka na 3D Fanu a samozřejmě můžete použít můj slevový kód Sinister5 a dostanete 5% slevu. Takže 3dfan.cz od tiskaře pro tiskaře. A my jdeme na tu podložku. Co můžete tady od té podložky očekávat? Tadyhle ta BQ Gracier podložka vypadá nějak takhle. Má tady dole takovýhle pěkný úchop. Jinak samozřejmě je to hodně podobný jako Origo Bamboo podložky. Ten Gracier je hezčí než ta druhá. Opravdu ten design si dali opravdu záležet, chlapci. Je to fakt pěkný. Tady můžete vidět políčko pro QR kód, pro X1, protože vlastně s tou podložkou vám přijdou ještě i tadyhle ty QR, takže vy si tam můžete nalepit QR kódy podle toho, jak tu podložku chcete používat. A na jedné straně můžete mít třeba, že je to payplat a na druhé straně můžete mít, protože je oboustranná, tak na druhé straně můžete mít nálepku, že je to vlastně engineering plate nebo Higtemp plate. Jo? To je super, že se to dá tady u té podložky takhle nastavit a že vám vlastně X1 nebude házet chybu. Další věc je ta, že máme tady nějaké specifikace. Jinak tahle podložka je za mě osobně nejvíc podobná jakoby na payplat. Jo? Ale co o tom píše co o tom píše BQ. Jo? Tady máme vlastně prospekt, takže si přečteme, co to umí, co to neumí. Takže Gracier je smooth texture, což znamená, že je to klasická hladší podložka. Má pro PLAčko je tady doporučení minimálně 45 stupňů, pro 5G 60. A jinak tady na té Gracier podložce se dají tisknout skoro všechny materiály. I nylon, i ABS, i 5G. A vlastně je to takový payplat, univerzální. No, takže jestli se někdo rozhoduje, tak tato podložka je vlastně univerzál. No? Je ta světlejší, ta jemná. Kdybych to měl k něčemu přirovnat od bambu, tak je to vlastně alternativa k klasický zlatý podložce. Jo.
výsledku vypadají hodně stejně, akorát ta Glacier je trošičku hladší, není tak hrubá jako ta Origo Pay. Jo? Takže jestli někdo hledá hladší, tak tohle je velice dobrá alternativa. Jinak, co bych k tomu ještě řekl? Zdá se mi, že tady ta podložka je kvalitnější než ta druhá, co si ukážeme v příštím videu. Jo, je líp zpracovaná, i ta plocha je jakoby líp nanesená, je to takový víc jako prémiovější za mě. Jo. A tady se opravdu BQ dali záležet. Ta druhá podložka, jak vám budu ukazovat v příštím videu, tak to je horší. Jo. No a to by tady k tomu, tady k té podložce bylo asi všechno, ať to asi není dlouhý. A samozřejmě testy a srovnávání, až na to něco vytisknu, samozřejmě natočím další video. Ještě takový rychlý záběr z bambulapky. Abyste viděli, jak ta podložka vypadá v té tiskárně. Tady opravdu je to pěkný, ale je to zase víc širší než původní, než ty Origo bambu. Ale jinak vzadu sedí, ten rozměr je stejný, jo, vzadu. I tam. Takže vlastně je to super. I ta přilnavost těch magnetů je dobrá, stejná jako u Origo. Takže vlastně jako super. No, tady už jsem si nalepil ty QR kódy, jak na jednu, tak na druhou stranu. Na jedný mám Hiktemp a na druhý mám vlastně ten Origo Pay kód. Takže takhle to vypadá v bambulapce. Tak. A to by k té první podložce bylo úplně všechno. Samozřejmě lajky, dislajky, komentáře. Když se chce někdo na něco zeptat, můžete psát komentáře tady těm podložkám nebo k čemukoliv jinému. Samozřejmě nezapomeňte dát odběr kanálu a zvoneček, ať vám neodteče žádný další video o podložkách nebo o něčem úplně jiným. A nezapomeňte, ať to tiskne, tak čáves.